Letadlo, oh yeah! Čau, ahoj tady, ahoj. To je super! Konečně letadlo! Já se těším. Tady to asi poletí. Ne, to je teďka tady přijelo. Jsem už jela. Já taky? A to je Oh. To bude zážitý. Až budeme v letadle, tak se vám ozvu. No, ozvu se vám. Už se přisáklo lidi, už se to přisáklo. No, až budeme v letadle, tak se vám ozvu. Jsem říkal. No to já se taky těším, sice se bojím, až nespadneme. Se směješ jak debil. Se směješ jak debil, Dani. No já taky. Sice se v tom letě, sice až poletíme, tak se poseru, ale to je jedno. A to poznáš, že se Poseru? Já ti budu řešit. Ne. Tak ty budeš sedět s holkama, já budu sedět s rodičima. Co když to bude jinak úplně? No, nebudu. Ne. To by bylo. To by bylo odporné. Čo je, Valíno? Čo je, ty malá ofico? Čo je? Já se hlavně těším, až budeme v letadle. To už je tam? Jo, to je tam, já myslím, že to je tady. I'm a Barbie girl. Dobré ráno, lidi z Egypta, nebo teda z Turecka. Tak už vystoupili lidi a až si už půjdem. No tohle všechno se vejde do letadla. No nevím. Uvidíme. Možná jo. Protože pak tady bude prázdný let. Celý letiště pojede jenom do jednoho letadla, to by bylo divný. Nějaký lidi by, kamu tam přistálo letadlo další. Kamo je velký jak kráva. Aha. Ono se zdá, že je velký, ale přitom je tak podobně velký, jak tady tomu našemu, no. To naše jako je velký, ale... Jo, tam ta společnost, jako tam to vzadu, jestli vidíte, no asi ne, tak tam to je nejhorší. Já jsem tím jednou letěla, bylo to nejhorší společnost. Nejhorší. Přistávají. Kámo, to je větší letadlo než naše. Ty vole. Tak jsem neměl říkat, že je malinký. Kámo, je velký jak svině. Jo, mám se. Kámo, do toho se vleze, tak nevím. Kouka letiště, ne? No, konečně se vrátili. Dobelhali se ty malý. Kde jste jako byli? Na rande? Jo, tak to je super. Ještě ten jeden. No, A nechce. tam to bylo poli. Jak Já, na ty té jsi jako žize. fakt, ty jsi jako fakt nic nejedl. To tady je politik. Kdy? Před chvilkou. To je moc, víš. No.